co ti stejně na fotku nevejde. A vyjde se ti do objektivu? Jo, mě jo, jsem daleko. Takhle malý je, takhle. Sluníčka. Dobrý den. Prosím tě, ovládej se. Koně. Ahoj, koni. Ahoj. Ahoj, koni. Jasně. Tak jako jestli chceš. Co? Jestli chceš. Co? For generations.
Co? Tak. Asi jo. Ano. Jakýkoliv. Z doby kamenné. No. Kámen? Přichází noc. No dovol. No, teď mám boty plný písek, to bude klouza. Se tady rozbiju. Nesmíš. My furt lezem jenom... Jsi jistý, že tam ale se dolů dostanem z toho mala? Ukáž, počkej, já to zkouknu. Zkoukni to. Na ten první vzpad určitě. Ty se pomát. Já jsem na první vzpad ukáž. Ty vole, to je Racku. Nevím. Si myslím, že už jsou tady dlouho. Kudy dolů, panika. Šitky. Tady se rozbiju. Tady nemůžu.
Panenko skákavá, co mám dělat? Yes. Dobrý. Už ho nikdy nenajdu. Doufám, že se tam utopí. Každopádně my jsme se jeli ještě podívat do Brej. A nějak nás to sem furt jako táhne na pláž, takhle na večer. A pro kafe hlavně, protože tu mají dobrý kafe. A tak nějak se projít a tak nějak prostě jako plánovat věci a tuto. Tak nějak takový deep chat docela jako o tom, co bude. A... už jde? Vidím bambuly a čepice. Tak asi se ještě neutopil. A... no tak pojď! A tak nějak dneska padlo takové rozhodnutí, že prostě se vracíme do Čech. Takže máme 14 dnů. Takže co dneska chceme? Předně kouknu na letenky, že jo? A za druhý naplánovat nějaký výlety prostě, když víme, že teda za 14 dnů se vracíme, tak aby jsme tak nějak viděli toho co nejvíc. Protože bůh ví, kdy se sem zase podíváme, jakože se sem podíváme určitě. Se jako do Irska určitě chci vrátit, to je jasný. Každopádně... nevím, co jsem chtěla říct, no, takže dneska večer bude takový plánovací asi. A co jsem teďka před chvíli říkala vlastně Martěvi, že sice si jako užívám tady to. To jako cestování prostě jenom tak se jako, no, vstát, kdy chci úplně ne, protože stáváme většinu furt stejně jako na snídaní a tak. A prostě někam vyrazit, vlastně se rozhodnout při snídaní, kam prostě pojedeme a někam tam jet prostě. Tak nějak neplánovat úplně extrémně, co bude ten den. Což je fajn, je to fakt super, taká ta volnost a toto. A na druhou stranu mi jako hrozně chybí prostě být jako busy a prostě furt něco zařizovat a plánovat. A hlavně něco dělat. Což neříkám, že jsem v Čechách úplně jako dělala, že jo, protože jsem měla takovou práci, která úplně jako nebyla busy, že jo. Takže se docela těším, jakože se vrátíme a máme toho docela dost, jako předně najít práci, pak jako bydlení, že jo, a hlavně naplánovat svatbu a všechno, takže toho máme jako fakt dost, takže se na to jako fakt těším, jako, že budeme prostě plánovat, organizovat, prostě furt něco dělat, doufám, ráda bych. Takže teď máme takový restart tady, úplně easy prostě, dá se říct jako nic nedělání, prostě jenom cestovat a obyvat místa a prostě tak nějak úplně užívat si chvíli a pak to prostě začne. A jako musím jí teda říct, že se na to těším. Je to divný, no, ale jako se na to těším. Krása. Už jde? Už jde. Takže teď asi vyrazíme domů, ještě musíme nakoupit tady. A jdem domů a budu se plánovat. Jo, už se na to těším. Takže tak. Napaď. Napaď. To byla ho tebě, jo? Ano. Jsem myslela, že jsi tam utopil. Kde? Já jsem viděla jenom bambuly nad těma kamenama. Říkala, To by bylo jedno, ne? Že ti kopnu. Kopnu tě. Jsi se ani nevšimla, že bys jo, jo, já jsem sledovala tvojí bambuly. Tak, by tady to. Vidíš, jako tady nikdo nevšimla opuštěného kočárku. Já jsem se všimla. No, tak. Ale tak to bys, já bych se mohl srnout a... Já tě někam odvezu, to víš, jo. Jo, s tím počítej. Prosím. Co se stane, ne. Home in the county to roam, let the village to take home.